Ahoj děti, podíváme se na stranu 50 na úvodní žlutý rámeček. Přečteme si ho. Síť krychle se skládá ze šesti stejných čtverců. Stěn krychle. Přičemž je možné z této sítě krychly složit. Podíváme se jak. Vidím 1, 2, 3, 4, 5, 6 stejných čtverců. Když si dám stěnu 6, ten čtverec dolů, vstyčím boční stěny 2, 3, 4, 5, dostávám takovou krabičku a když to zaklopím víčkem, čili stěnou 1, získávám krychly. Takže takto lze ze sítě krychle tu krychly složit. Podíváme se na další žlutý rámeček. Síť krychle může mít více podob. Pozor! Některé sítě se sice skládají ze šesti stejných čtverců, ale o sítě krychle se nejedná. Krychle z nich složit nelze. Se na to podíváme. Zde vidím šest stejných čtverců a skládám. Tentokrát mám za dolní stěnu tu fialovou, šedou jsme vstyčili. Do boku jsme ještě dali zelenou a žlutou na druhou stranu. Modrá je další bočnice a přiklopené je to červenou. Takže jedná se o síť krychle tohle. No, ale tady šest čtverců je zde také ale na té jedné stěně se nám potkaly dvě. Žlutá a červená a tady z té strany to zůstalo otevřené. Takže nejedná se o síť krychle. Pojďme si to ukázat na prvním cvičení. Přečteme zadání. A rozhodněte, zda je na obrázku síť krychle. Prohlížím si úlohu A a já už tady počítám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže tohleto síť krychle není, ale tak rychle by se z toho složit dala, ale jedna stěna by se skládala ze dvou těchto těch čtverců, které by, které by byly přes sebe přelepené. Ale síť to není. Tak, šest, tohle to dáme dokola, z vrchu přiklopíme, ze spoda přiklopíme. Ano, tohle je síť krychlé, tohle je horší na představení. Tak, já si vemu tohle jako spodek, zvednu tohle, zvednu tohle, tady mám boční, tohle se mě zvedlo sem a je tady boční, tohle bude na vrchu a tohle vlastně přijde takhle ze předu. No, já si myslím, že to síť krychle je. Zkuste takovouhle síť si načrtnout, vystřihnout a zkusit to složit, jestli mám opravdu pravdu. No a tohle to je síť krychle, zase čtyři boky, z vrchu přiklopím, ze spodu přiklopím. Tak, podíváme se na řešení. Výborně. Hlavně tady jsem byl zvědavý a tohle bych chtěl vyzkoušet. Takže co jsme si představili? Představili jsme si síť krychle, z které se opravdu krychle složit dá.